Jsme na 19. kilometru silnice z Moskvy do Gorkého. Zdejší servis je totiž důkazem, že k tomu začít dobře pracovat a vycházet lidem vstříc není třeba čekat na usnesení rady ministrů. Ředitel autoopravny Anzor Dzidzoev nám k tomu řekl. Vždyť to je sociální otázka. Jestliže lidé budou mít dobrou náladu, jestliže budeme plně uspokojovat jejich požadavky, včetně příprav automobilů, potom budou i lépe pracovat na svých místech. První, čeho jsme si při vstupu do opravny všimli, byla až neuvěřitelná čistota. Druhá věc, která stojí za pozornost, je skutečnost, že zákazník má možnost osobně dohlížet na práci mechaniků na svém voze. A do třetice, před 2 měsíci tady zavedli nepřetržitý provoz. Je to dosud jediný servis nejen v Moskvě, ale v celém Sovětském svazu, kam se mohou motoristé obrátit o pomoc po celých 24 hodin. Získat pracovníky na noční směny se zatím nikde jinde nepodařilo. Vzniká tedy otázka, jak to, že tady ano. V noci pracují pouze dobrovolníci. Je jich dost? Ano, je jich dost. Tvoří brigádu a nepotřebují ani mistra, ani pokladní, ani ředitele. Na všechno stačí sami. Jejich vedoucí má práva vedoucího směny. My jsme s nimi uzavřeli dohodu o takzvané fixní tržbě. Je to, jako bychom si dílnu na noc pronajali za úplatu. To, co si vydělají, navíc jim zůstává. Kromě toho za noc, tedy od 10 večer do 6 ráno, dostávají ještě 20% příplatek k platu. Od nástupu ředitele Dzidzoeva do funkce před 3 lety nepřišla na práci servisu jediná stížnost. Kolektiv se rozloučil s těmi, kteří mu nedělali právě dobré jméno, i s těmi, kteří se ukázali být nadbytečnými. Ale hlavně tady začalo plně platit náš zákazník, náš pán.